vítáme vás u videa s Tlustým Pepíkem. Toto video se jmenuje Tlustý Pepa hubne. Takže Pepo, my jsme tvoji instruktoři. Zaplatil si 5 milionů. Teď musíš dělat to, co chceme my. Takže klik i hned. Udělej 10 kliků. I hned. Jedu. Neflákej se. No, Zaber. co to je? Hejbej se! Tak ne, kliky ti vůbec nejdou. Takže, ne, nikdo ti nepomůže. Zkus dřep. Zkus dřep, i hned. Ano. Teď. Ne, vůbec ne. Udělej šňůru. Co je šňůra? Já to nevím. To, ty vole, my nevíme co. Co máme dělat? Maskovaný hrdina. Ten tu situaci zachrání. Udělej šňůru. Nebo to, Já neumím, ale... to je jedno, udělej roznožku. Tak jo. Náš instruktor to předvedl. To muselo bolet. Tlustý Pepíku. Zkus stojku. Ne, to nemůžete. Takže, my se první den se s vámi loučíme. Mezitím budeme vytrénovávat Pepíka, aby se z něho něco stalo. Potom budeme zase natáčet. Takže, Bohem a servus.